Ahoj, já vás vítám u nového videa a dneska bych se s váma chtěl podělit o 5 tipů, pokud tak trošku ještě stále bojujete se street fotografií. Tohle bude tak trošku jiný formát, než na který jste zvyklý, a zajímalo by mě, jestli vás to bude dneska bavit nebo ne. Já bych tady ty fotoprocházky chtěl časem proměnit v nějaký fotorozhovory, kde bychom se procházeli a cvakali, takže tady to je taková zkouška rozhlasu a uvidíme, jak to půjde. V tomhle videu jsou spíš věci, které mě osobně pomáhaly, když já jsem se streetem začínal a přišlo mi to jako fajn nápad to s váma sdílet. Jinak za kamerou je dneska Kuba, já mu za to moc děkuju. Odkazy na jeho Instagram i YouTube najdete dole v popisku. No a my teda pomalu asi vyjdem. My se teď nacházíme na Letný. Vezmeme to směrem k Letenským sadům, akorát to vezmeme uličkama a cestou si budeme povídat a různě fotit. Ještě předtím, než vůbec začneme cvakat, já tady mám dneska R6 z 35, kterou mám půjčenou od Kuby. Je to ta RF-ková 1.8, která je naprosto skvělá, zatím se mi strašně líbí. A v kapse mám Contax T2, ten už dobře znáte. Tak jo, začneme rovnou prvním tipem a tím je, zkuste jiný režim. Soustřeďte se hlavně na kompozici nebo ten příběh, který chcete odvyprávět. A míň přemýšlete o tom, jak tu fotku technicky chcete zpracovat. Na ulici se všechno odehrává poměrně rychle. A než byste otočili všechny kolečka a pomačkali tlačítka, tak by vám ten okamžik, který chcete zachytit, mohl už utéct. Strašně taky záleží na tom, jak moc dobře znáte svůj foťák. Pokud jste už pokročilejší, jasně, přehoďte si to na manuál a go ahead. Ale pokud vám to moc nejde, zkuste třeba prioritu času nebo clony. Typ číslo 2. Zkuste pevný objektivy. Pokud fotíte na zoom objektivy, pořiďte si jako svůj první prime třeba pevnou 50 f1.8. Ty objektivy jsou strašně levný, dostupný a myslím si, že každý fotograf by měl mít svoji padinu v batohu. Co ty, Kubo, máš svoji padinu? Pokud už nějaký ten objektiv s pevným ohniskem máte, tak jste v podstatě good to go. Ono focení na pevný ohnisko vás totiž donutí víc chodit, víc hledat kompozici a soustředit se na ní. Třeba 35 vás donutí být mnohem osobnější, mnohem víc interagujete s těma lidma a prostě jdete blíž k tomu člověku, který ho chcete fotit. Tip číslo 3. Koukejte víc očima a míň skrz hledáček. Sledujte a vnímejte tu atmosféru kolem sebe a snažte se ten okamžik nějak zachytit unikátním pohledem, něco, co vy sami prociťujete. A ne, že půjdete ven s tím, že chcete cvaknout tuhle fotku, kterou jste na Instači třeba viděli. Fotka je hodně o tom, že ten fotograf se chce s váma podělit o ten unikátní zážitek, o ten svůj unikátní pohled. Takže se snažte o to ten váš unikátní pohled zase předat někomu dalšímu. Pokud si pamatujete to video, kde jsem ukazoval svoje první fotky, tak tam jsem ukazoval nějaký fotky z ulice. A jasně, nebyly to žádný pecky, ale byl to pokus. Já jsem toho na začátku strašně moc prochodil a profotil právě na ulici. A tady to taky pro mě všechno začalo. Tip číslo 4. Běžte ven v každém počasí. Jasně, momentálně je to trošku světelně trošku nuda, protože máme nad sebou takovejhle softbox a nemáme žádný ostrý stíny, déšť ani sníh. Ale právě třeba tady ten obří softbox je úplně skvělý na to, když fotíte lidi. Ve studiu se tady to jemné světlo snažíme vždycky jenom napodobit, ale právě takhle venku ho máte v přirozený a v obří podobě. V dešti většinou lidi chodí trošku rychlejš, možná i běhají, a nebo mají deštníky. Zároveň si můžete hrát i s odleskama. Na druhou stranu, když je hezky a venku praží slunce a je fakt hit, tak vám to zase dává takový ty super ostrý a dlouhý stíny. Zároveň taky zkuste jít fotit buď brzo ráno nebo pozdě večer. Ty místa bývají naprosto jiný svojí atmosférou. No a taky si vyzkoušíte konečně něco nového a třeba se i něco přiučíte. Ono upřímně, komu se chce fotit, když je venku hnusně, takže budete mít i originální fotky.
Bod číslo 5. Nebojte se lidí. Pokud zrovna nefotíte třeba auta, ulici nebo stíny a fotíte zrovna lidi a ti si vás všimnou, tak jsou jenom 3 způsoby na to, jak můžete zareagovat. To první možností je, že navážete oční kontakt, hezky a mile tu osobu pozdravíte, usmějete se na něj a buď vám řekne, že se mu to nelíbí, ať tu fotku smažete, anebo se s ním seznámíte. Druhá možnost a spíš taková vychytávka je to, že když se ten člověk všimne, že ho fotíte, tak dělejte, že fotíte dál koukejte do hledáčku, možná dělejte, že fotíte i něco za ním a koukejte do toho hledáčku, dokud ten člověk neodejde. Třetí situace je taková. Toho člověka jste právě odfotili a foťák se rovnou dali pryč od obličeje. Co můžete udělat je to, že ten foťák i hned vrátíte zpátky k obličeji a dál budete dělat, že fotíte něco za ním. Já jsem v 70% pro oční kontakt a pozdravení. V nejlepším případě to dopadne tak, že si toho člověka budu moct i normálně odfotit jako portrét. Lidi prostě nekoušou a opravdu není čeho se bát, ale chápu, pro někoho je to fakt ten nejtěžší krok a taková ta nejtěžší překážka, kterou se snažíte hnedka na začátku překonat. No, my jsme na konci. Právě jsme před obchodem, kde si nechávám volat filmy, takže to tady ukončíme předtím, než to tam půjdu dropnout. Tak jo, a já doufám, že vás tady ten formát bavil, že jste si z toho něco odnesli a my se uvidíme v dalším videu. Mějte se krásně. Zatím, čau.